bychom chtěli poděkovat úplně všem sponzorům za 200 kg krmení, například Murině, Nestlé, Petcare, za tohle úžasný krmení. A Andělům Tlapek za hygienické potřeby. A tady mají doktor Dogovi za dovolení. Všechno to krmení, co tady máme. No a já bych se na závěr chtěla poděkovat Ivanovi za to, že to vlastně všechno taky jako pěkně zprostředkoval a že se i zúčastnil moje dnešní challenge. Děkuji, taky děkuji. Tak ať se na oplátku zase usmívají, ať se na oplátku zase usmívají.